Zdar, tady Staroda, vítám u dalšího videa. Dneska konečně není nějaká depresivní nálada, tak snad stínu něco natočit. Mám připravený takový zajímavý téma, což už vidíte. Uvidím, kam se s ním dostanu. Jen jsem vás chtěl tady pozdravit teďka ze zimních dox, ale jinak samozřejmě to bude z auta, protože musím jít do práce. Tak jo. Takže se přesunu a jdem na to. Střih z Liberce. Já jsem teď dotočil to video, ještě jsem na ně koukal. A zjistil jsem, že přes půl hodiny, že to je asi nejdelší video, co máme. Taky videa se na YouTube vůbec nemají točit. Ale mě to nevadí, protože tam jsem říkal dost věcí a takových jako o sobě. Takže si myslím, že pokud vás to fakt hodně zajímá a chcete vědět do detailu ten můj pohled, takže to dáte i tak. Aspoň to neuvidí každý a nebude se to nějak jako šířit zbytečně a tak. Takže jo, takže si to užijte. A teďka zpátky k čištění auta a k cestě do práce. Tak zatím. Tak jsem tady a pojedem. Dnešní téma teda je takový, já už jsem ho chtěl natočit dřív. O mě a mým vztahu jako k ženám, k ženskému pohlaví. A já, jak jsem na to narazil? No teďka v poslední době, protože já to řeším samozřejmě dlouho, tak jako asi každý chlap to nějak řeší. A úplně neposled se mi to nejvíc oživilo při aféře Carlos a Pstruh, kde jsem nějak neuváženě napsal, že jsem feminista, což mě bylo vyvráceno Mončou, že upírám ženám právo na to, aby se strojili jak chtějí a vyzývali jak chtějí, že to je jejich právo a že když jim to upírám, tak vlastně je nějakým způsobem diskriminuju. Takže tak, to jen tak na úvod. Já nevím pořádně jako, jak, za první to bude asi dlouhý, a nevím pořádně, co kdy a jak řeknu. Já jsem si udělal takovou osnovu takových jakoby zážitků z mýho života a na nich se pokusím postavit nějaký jakoby ten svůj pohled. Nějak jsem si to úplně nepřipravoval, aby to bylo prostě takový spontánní a o to lepší, že jo. Tak jo. Takže nebudu zdržovat. Já to teď vypnu, protože si musím vyhřát trošku auto, abych pak mohl vypnout větráky, abyste mě slyšeli. Starý telefon jsem nechal prckovi doma, on je nemocný, tak aby vydržel v posteli, takže budu točit na tenhle, takže trošku horší zvuk, ale to určitě zvládneme. Tak jo, tak jedem. Tak už jedem, je teplíčko, ale rukavice si nechám. Ještě jedna věc mě připomněla jakoby celý tohle téma, to jsem zapomněl říct, a to je celá kampaň mýtů, ale k tím se dostanu až na konci. Jo, protože prostě, nevím, nějak to furt ve mně rezonuje. I včera na streamu u Pavla a tak. Ale to necháme až nakonec a vrátíme se úplně až na počátky, tam, kam moje paměť sahá, dá se říct. No ne, na základku, jo. A takový různý jako scénky nebo tak a já zkusím k ním něco jakoby říct. Ten můj vztah k těm holkám a ženským je prostě takový jakoby zvláštní. Já nevím, jak bych ho právě specifikoval, ale prostě takový netradiční, no. Tak já nevím, jestli to je zase ta moje snaha se odlišovat a nevím, středním proudu, ale ono to tak jako by bylo vždycky. A hodně jsem si dbal právě na tu rovnoprávnost nějakou, jo. Ale rovnoprávnost, jakoby tu vyváženou, ne ani pozitivní diskriminaci, ale prostě, nevím, jo, nějaký setření plně rozdílu. Co si právě vybavuju, bylo ještě ze základky. Já jsem měl jednu spolužačku a ta byla taková jakoby docela dost chytrá, skoro jako já. Ale prostě, když třeba jí nešlo něco v matematice, že něco nespočítala, tak já jsem jí to dával úplně sežrat, že jsem si jakoby vysmíval, jo, že jsem nebyl nějakým způsobem ohleduplnej. Já nevím, jako, jestli se takhle vychovávají děti, nebo jestli to tak je, jako, že k těm holkám by měl být člověk takový hodnější, ale prostě na tomhle poli toho vzdělání, tak jsem prostě vůbec jakoby na ní nebral ohledy, no. A s tou holkou se pamatuju ještě jednu scénku, kdy jsme něco se dělo, jsme se nějak strkali nebo něco a já jsem jí prostě strčil, že se praštila o radiátor a byl z toho průser a tak, jo. Takže i když se prezentuju něco jako nějaký
nevím, feminista nebo co, já nemusím být žádný škatulce. Já prostě jsem byl takovýhle, no. Takže tam vidím tu snahu o nějakou rovnocenost. Teď tak mě vadilo ta další scéna s Gimplu potom, mě strašně štvalo a iritovalo na tělocviku, když prostě byly holky, který prostě pravidelně se omlouvali z tělocviku kvůli prostě měsíčku, že jo. A já tak z půlky to bylo daný tím, že jsem byl prostě ignorant a nevěděl jsem, tak mě to nikdo neřekl, že jo. Teď už vím, že samozřejmě každá holka to má jinak a někdy to je bolestivý a někdy to je relativně v pohodě a tak, jo. Ale že prostě vždycky jakoby teda měli tuhle tu omluvu a mohli pak zůstat v šatně nebo něco, nemuseli cvičit, že jo. A mě to strašně štvalo a jsem to někdy snad i říkal učitelce a oni mě to nějak nevysvětlili prostě tehdy. Tohle to je taky tyhle ty tabu debilní. Jo, prostě jsem to nevěděl, kolik mě bylo, 15, 14. Takže nemuseli cvičit. Takže z půlky to bylo dělený tím, že jsem ignorant, ale z druhé půlky taky bylo zajímavý to, že to byly některé holky a ku podivu to byly ty holky, které prostě i později pak chodili za školu a byly takový ne tak poslušný. A jiní holky, ty se nikdy takhle neomluvili, jo? Tak já nevím, jestli to byly zrovna ty, který byly v pohodě, nebo nevím, co používali, nějaký tampony, nebo tak. Ale prostě tohle mě prostě jako dráždilo, že oni mají tyhle ty jako privilegia kvůli tomu, že jsou holky. Takže jakoby, to už jsem ani nebyl feminista, to už ty holky byly dávno jakoby nadřazený, dá se říct, a já jsem se jim takhle bránil, asi nebo já nevím, ty vole. V této tý nějak době, ještě na Gimplu, už nebylo 16, jsem měl vlastně první holku, přítelkyni, s tou jsme byli 3 roky asi, než pak to nějak tak jakoby vyšumělo a já jsem pak šel na výšku a tak. Jo, ale bylo to v pohodě a tehdy v té době jsem nějak i přišel na to, jakoby který holky obecně se mi líbily, nebo jaký byl ten můj vkus, ale to je jakoby typický, no. Protože tehdy jsem se dozvěděl o knížce Proč muži nemluví a ženy neumí číst v mapách. Nebo muži neplát, no, že. To je taková ta slavná bestseller, který měl ještě pak druhý díl. Kde jsem se dočet, že vlastně ty mužský a ženský role, že nejsou tak jako daný tím, jako jestli se narodíte s pindíkem nebo s pipinkou, ale že jsou, jakoby, že ten mozek může být mužský a ženský a že každý člověk je jiný. Já to dneska vidíme v té gender problematice, že se někdo identifikuje jako tohle a někdo je teda teplej a tak. A že jsou jakoby mužský ženský vlastnosti a dá se říct, že má někdo víc mužský a někdo méně mužský, někdo víc ženský, méně ženský mozek a tak. No a tehdy tam byl takový test, kde se to dalo určit a já jsem si ho dělal, když to přítelkyní a mně tehdy vyšlo, že mám vlastně úplně na hranici jakoby ženský mozek, ne? Že tom to bylo jakoby, že mužský, pak něco mezi a pak ženské. Já jsem byl na spodní hranici toho mezi, že jsem byl skoro ženský, no. A vlastně ta moje tehdejší přítelkyně měla víc mužský mozek než já, no. Takže tady možná je taky klíč k tomu, jakoby k tomu mýmu přístupu, který je takový jakoby ne úplně chlapský, macho, testosteronovej, protože prostě jakoby ten ženský mozek já jsem tak nějak asi mám, měl jsem a já jsem byl na to vždycky jako hrdý a říkal jsem to a tak. Jo, protože já mám ty ženské vlastnosti rád, jo, obecně. A ty jinový a ty mužský mě přijdou některý prostě pěkně dementní. Ale zase se to posunulo, kdybych si ten test dělal teďka, tak se to hodně posunulo. Po dětech jsem si tak nějak, nevím co, asi od ženy nasál prostě víc tý mužkosti a ona ode mě víc tý ženskosti a jsme teď jako normálnější. Tak. Je to zase nějaký závěr není. Pokročíme dál. Až na dobu vysoké školy, teda, jo, to není zase o tolik dál. A tam si vybavím taky úplně dvě scénky, které pěkně definují to, jak zase to dělám jinak, než teda asi chlapi normálně, obyčejně všichni, nevím. Jo, protože jsem třeba dělal řidičák. A dělal jsem ho v létě a měl jsem prostě nějakýho takovýho instruktora, který byl prostě takový nadržený nebo co. A jeli jsme jedem, já řídím, že jo, a on najednou, jo, koukej, tam má prostě, nevím co, že má bílý kalhoty, průhledný a tanga, že jo. A já řídím, ty vole, moje třetí zda, koukej, jo, tam má zadek nebo něco takovýho. Jo, a takhle úplně prostě uchylně z mýho pohledu, prostě úplně, ještě mě takhle provokoval, že jo, ty vole, no. Když jsem já řídil a učil jsem se řídit, že jo. Jo, ale mě to prostě jako nezajímalo, jo.
Stejně tak si vybavím za druhou scénku, s kámošem jsme šli nějak, jsme šli hrát dračáka nebo něco. A šli jsme ke kámošovi domů, přecházíme přes přechod a bavíme se a najednou ten kámoš říká, tyjo, ta byla dobrá. A říkám, co, a pak jsem si uvědomil, že jsem periferně si nějak všim, že procházela nějaká holka naproti nám, on se za ní otáčel. A tyjo, ta byla dobrá, jo, a já prostě jsem to vůbec jako neřešil. A to nebylo tím, že jsem mluvil nebo něco, ale já prostě to nemám zapotřebí. A není to tak, že bych prostě jakoby se nekoukal na holky nebo je nějak jako třeba nehodnotil vnitřně, ale já to nepotřebuju takhle prostě takhle týhletý mužský pospolitosti si to takhle jakoby zdůrazňovat a bavit se o tom nebo tak, jo, jako vadí mi to prostě, ale vadí mi to tím stylem ne, že bych to bylo nějak programový, nějaký můj jako princip, ale že prostě to vůbec ani tolik neřeším, jo, takže mi to přijde už pak jako přehnaný tohle řešit. A to se prolíná až do dneška, to taky někdo už pochopil, poznal. Tak, to jsme v tým období té vysoké školy. A v této době jsem se vlastně seznámil a potkal tu svoji současnou ženu, milovanou. A to je taková vtipná historka, protože já to takhle vždycky říkám, že to byla láska na první pohled, z mý strany. Protože to bylo takový 4 roky, jsem už byl v té Praze. A to bylo takový období, že jsem si říkal, že už bych chtěl, že jsem byl jakoby sám a tak, nebo s pánama jsme tak jako chodili do hospody a tohle, tamhle to. Že jsem si pak říkal, že už bych chtěl teda nějakou přítelkyni nebo nějakou ženu. Tak jsem se právě předfakt takhle domů v hlavě, jako že nějakou budu jakoby schánět, jo. Jinak jsem to fakt prostě neřešil. Jo, nevím, jestli byly vůbec nějaký, ani to si ani nevybavím, nějaký epizody nebo něco. Já jsem se s těma holkama jakoby bavil, když už tak jakoby, tak jako kamarádsky. A bavily mě tyhle ty holky, které byly zvyklí i na tuhle tu mužskou víc společnost. Víc ty klučičí, který prostě jakoby to zas tak nehrotili, že jo, a nemusel jsem s nima procházet nějakýma flirtovacíma něco, to jsem prostě nikdy moc nedělal a nechtěl dělat. No ale pak právě v práci jednou, už jsem byl v tomhletom módu a prostě jsem pak jakoby každou holku, kterou jsem viděl, tak jsem tak jako posuzoval, jestli jo nebo ne a jestli mě nějak jako zajme. No a pak jednou v práci prostě jsem přišel do té kuchyňky a tam prostě byla teda žena moje. A nevím, hned mě nějak zavolala, jak byla oblečená, tak. A prostě jsem od té doby na ní nemohl zapomenout, že? A bylo to prostě úplně jasný. A pak trvalo ještě asi 3/4 roku, jo, než jsme začali pořádně. Protože já jsem byl zase takový jako zdrženlivý a tak. Ale díky tomu jsem nějak asi jí právě zaujal, protože i psal si jako další nějaký nápadníky, jo, který. Že prostě já jsem byl takový, že jsem nebyl takový jakoby moc jakoby akční, že bych na to tlačil a spíš jsem jako poslouchal, než mluvil a tak, teď jsem to úplně jiný, no. To se tak člověk vždycky vybarví od té svatby a tak, po dětech. Takže to byla takhle, no, láska na první pohled z mý strany. A tak, jo. Tady možná ještě zmíním to, že jakoby ten můj pohled na ty ženský a to, že jakoby ten ženský mozek a tak, že by to mohlo jako implikovat, jako že jsem já třeba nějak teplej nebo něco, já už jsem o tom mluvil. Jo, a to já jsem si to docela promýšlel, ale zjistil jsem, že jako ne, no. Že prostě mě fakt přitahujou ty holky, vždycky. Ale jakoby jen mě přitahuje jen ta jedna, jakoby, vlastně. Asi v tu chvíli konkrétní, ale prostě ne nějak víc prostě platonicky a takhle, no. Nějak něčím až, nevím, ezotericky, nebo jak to říct, jo, ne, prostě takhle primálně, nějak jako sexuálně, nebo něco. Když to tam samozřejmě taky nějaká přitaživost fyzická, ale nevím, zvláštní. Tady ještě taková zajímavá epizodka, to bylo právě v době, kdy jsme se takhle jenom, jsme se nějak jako by trošku seznámili, a to bylo před prázdninama, my jsme se jednou nějak viděli před těma prázdninama, že jsme měli taky jako rande, který jsem teda inicioval já. A ona pak jela na přes prázdniny do Irska nebo někam na nějakou jakoby další pobyt, na nějakou brigádu a tak. Ale jako nic jsme spolu prostě tak jako neměli, to bylo úplně nezávazný. No a já jsem pak jel na nějaký týdenní kurz ještě. To bylo zajímavý, protože tam právě byla jedna taková taky holka. A tý jsem se prostě nějak líbil, to já to ještě pak zmíním, jak to se mnou je. A
nějak jsme se začali víc bavit a tak, a ona prostě, já jsem jí nějak prostě neodmítal nebo něco takového, když to takhle řeknu, a ona prostě se ke mně víc stíhla, a to ještě měla problémy tehdy se svým přítelem, který tam byl taky, tak to bylo takový z její strany, nevím co. Ale jo, ale bavili jsme se, pak jsme šli někam spolu prostě a tak. A pak to ke konci jako vyvrcholilo tím stylem, že jsme někde seděli a já jsem mi prostě říkal, že jakoby s ní nějak nechci mít nic víc, než si s ní takhle povídat. Protože prostě mám jakoby jinou ve své hlavě a že jí prostě takhle nemůžu nějakým způsobem zradit nebo něco takového, ale přitom jsme spolu nebyli vůbec, jednou jsme se viděli, že? Ale já už jsem prostě jakoby byl od začátku zamilovaný takhle. Takže jsem jí takhle tehdy odmítnul a ona se pak dala dokupy za s tím svým přítelem a tak. Takže to bylo zase na takovýhle platonický úrovni. Jo, ale to je ono, já jsem takhle s těma holkama, mně se tohle, když to takhle řeknu, stávalo i častěji. Protože to je zase taková teorie, kolik to už má? 13 minut, dobrý. To je zase taková teorie, koho ty holky přitahujou. Jo, nebo který kluci se těm holkám líbí. No a já jsem to vždycky dělal tak, že prostě jsem ty holky tak prostě ignoroval. Jo, že i když byla nějaká holka, která se mi třeba trochu líbila, nebo něco, nebo prostě nějak mě zaujala, tak já jsem prostě jí nějak jako na ní nekoukal a nebavil jsem se s ní, neflirtoval, prostě jsem jí nechal bejt. Jo, a nedíval jsem se na ní ještě spíš cíleně, tak když jsem si všiml, že ona třeba má zájem nějaký, protože jsem to třeba poznal, tak jsem tím spíš prostě jí ignoroval. Jo, a koukal jsem pryč prostě a nebavil jsem se s ní a tak. No a paradoxně jsem zjistil, že tohle ty holky nějakým způsobem přitahuje, že jo. Takže vlastně tímhletím chováním jsem ty holky se o mě nějak pak vždycky zajímaly a bylo to pro mě nějaké komplikovaný, no, teď možná tady jakože machruju, ale prostě není to nic dobrýho, protože já jsem nechtěl, že jo, se s nimi bavit, ale zase jsem to tímhletím způsoboval, no, a to byla tato na tom kurzu a asi předtím nějaký, a to už si prostě nevybavím pořádně. Zase vyplývá z toho něco, já fakt nevím, jo. Nevím. No to je jedno, ale po těch prázdninách a tak na podzim jsme se teda s ženou dali dohromady a pak jsme spolu zůstali až do teď. A je to super a je to jediná prostě pro mě. A to nejsou ani jakoby nějaký keci, jo, nebo o nějaký věrnosti nebo tak, jo, protože, dobrý, to můžu říct teď, protože za první to může být daný tím, že jsem kozoroch, jo, když to řeknu takhle, jo, přes horoskopy, který jsou taky rodinný a věrný, kozorozy. Jo, ale prostě, já když vím, že jsme spolu, já nevím, 13 let, tak prostě to je tak jakoby dlouho budovaný ten vztah, že mně přijde úplně pošetilý a prostě naivní, jakoby myslet si na nějaký jiný holky, nebo tak, jo, ženský, protože za prvý vůbec nemám zájem o nějaký jakoby jednodenní úlety nebo něco takového, to prostě nepotřebuji. A vždycky, když jsem měl nějakou holku, tak jsem s ní chtěl být jakoby na pořád, protože jsem měl vlastně dvě. Takhle ve vztahu. Že jakože ne víc, protože prostě když to nebylo jako na dlouho, tak to nemělo vůbec cenu. Takže když teďka budeme nějaký vztah 13 let a prostě chci být s ní a chcem být spolu prostě celý život, tak jakoby vůbec se ohlížet na jiný ženský vůbec nemá jako cenu. Ty jsou tak jakoby podřadný, to je taky blbý slovo, jo. Ale prostě to je úplně jiný level pro mě, jo, že nemá vůbec jako, že se fakt nad tím jako nezamýšlím. A takový to, co jsem měl vždycky, že jsem si těch ženských nevšímal, jo. A že jsem prostě nebyl takovýhle, jako že bych se o ně zajímal i jako nějak fyzicky, sexuálně, i prostě takhle nějak, tak to je ještě dál odsunutý teďka, jo. Že prostě ty holky jako asi všimnu, třeba mě nějaká jako se nějak zaujme, ale prostě v životě bych neuvažoval nikam dál, protože to prostě nemá cenu a stejně tak jako třeba, když mají ty chlapy krize středního věku, že začnou koukat po těch mladých holkách. Jo, nebo se teda jakoby najdou jinou partnerku, tak mě to zase přijde zvláštní, protože stejně si vyberete někoho, kdo je vlastně stejný jako ta žena a za těch 13 let se podle mě dostanete úplně do stejný jakoby úrovně. Nebo 13 let, to, že po nějaký době si třeba nerozumíte, nebo je to nějaký zase jiný. Tak s tou novou ženskou to bude třeba lepší, ale zase na chvíli zase se dostanete do té stejné úrovně a zase to budete muset celou dobu budovat. Jo, že takhle to vlastně vnímám racionálně.
asi, ale nevím, mě to, tohle dává největší smysl, jo, a cokoliv jinýho. Tak řeknu ještě jednu věc, teďka v tomhle tématu, to jsem se taky vůbec nevybavil, že bych chtěl říct. Protože jsem právě přemýšlel o té krizi středního věku, jak ty chlapi teda koukají na ty mladý holky, proč to vlastně dělají. Tak samozřejmě, nebo takhle, nevím, proč to dělají, ani v tom věku nejsem, tak možná mi to někdo napíše, nebo napíšte, nebo řekněte. Ale já jsem si to uvědomil i na sebe, jo, na sobě, že dlouho jsem vlastně nepochopil, že můžu jakoby se koukat nebo nějak jakoby zajímat, tak já se nezajímám, ale prostě si jen všímat, jakoby starších ženských, jo, že jsem prostě vždycky koukal na ty mladý holky, jo, ale prostě to, když mi bylo 16, tak na 16 letý, a když jsem byl, mě bylo 25, tak jsem koukal na 16 letý, a 30, tak to na 16 letý, třeba jakoby furt na ty mladý. A pak se mi to teprve předsvaklo, že jsem si říkal, tyhle, proč já furt jakoby, proč mám jenom tenhle ten jakoby archetyp, tyhle ty nějaký holky, jenom tyhle ty mladý holky. To je takový to, co se říká, že ty chlapi jakoby toužej po těch jakoby mladých tělech a tak. Jo, že tam je ta nějaká fyzická přitažlivost. A já jsem si říkal, tyhle jakoby, teď vlastně proč ne? Teda proč ne, proč jo? Jo, že to je jakoby divný, já to jsem vlastně si uvědomil, že tohle je možná spojitost s tou jakoby s těma milenkama v těch starších jako letech a krizi středního věku. Protože to je prostě hledání tohohle prostě mladistvího ideálu. A tu chvíli jsem si uvědomil, že to je zase taková, zase prostě blbost a nesmysl, jako. To je prostě taký mámení prostě jenom smyslu. A tohle je taky zajímavý, protože prostě já tohle všechny věci řeším teda nějakým způsobem racionálně. To tak vypadá. A to podlíhání jakoby těm pudům, nebo tím, týhletý jakoby za, nějaký jakoby zamilovanosti v tom pozdním věku, nebo něčeho takového. Tak to je takový jakoby ze srdce a takový impulzivní, intuitivní a tak. A tohle bych já měl uznávat. Protože já na intuici a tyhle ty jakoby naopak ženský vlastnosti a ne ty racionální taky hodně dám. Jo. Ale v tomhle ohledu mě prostě ty pudy a tak mě vadí, když neovládají. Proto já třeba nemám rád alkohol. Protože tam přesně jakoby tohle jakoby uvolňuje ty stavidla. Těhle těch jakoby pudů a tak. A jako byl jsem docela dost dřív. Jo. Tak nebyl jsem nikdy, že bych vydržel hodně. Jo, ale prostě za těch mladých let jsme hodně takhle jako vyhastali. Jo, takže jsem to jako poznal na sobě. A vadilo mi to, vlastně jsem to pochopil, že mi to vadí, že se prostě přestávám jakoby ovládat. A tak já jakoby samozřejmě vím, že to není alkohol, co to dělá, ale že to je něco jenom ve mně. Že se to jako takhle probouzí. Ale mně to prostě se nelíbí. Jo. Jo, ale naštěstí já to ani, i když bych teďka pil nebo něco, tak já se, co mě vždycky bylo brzo blbě a tak, prostě ten alkohol vůbec nebyl pro mě i takhle fyziologický, no. Tak zase se, tyjo, musíme to nějak uzavřít, 20 minut, to je super dlouhý video, paráda. Protože se dostávám jakoby k tomu závěru o tom mýtu a tak, no. A zase vrátím k té Monče a k tomu Carlosovi a tak. Protože to byla ta aféra, že jo, Carlos Ostruch, a já jsem zastával takový ten názor, co mělo i trošku víc lidí, v tom, že ten Carlos prostě tu svoji ženu, tu svoji Péťu, že jí strašně jakoby v těch svých videích, že jí tam jako prezentuje jako nějaký takový sexuální objekt, nebo ona sama se takhle prezentuje, jo, že jí má na těch náhledovkách se strčeným zadkem a že prostě i v těch videích jí prostě ošahává a tak, jo. A mně tohle prostě přišlo úplně jako špatně a jako nepatřičný, neuctivý prostě, úplně jako zneužívání, dá se říct nějaký. A tak, jo, že to prostě je špatně, no. Jenže pak tím teda bylo vysvětleno, feministkou asi Mončou, že ten můj pohled je špatný, protože ta ženská má právo se takhle chovat. Je to její volba. A když já jí to vlastně zakazuju, tak na ní uplatňuju jakoby nějakou jakoby svoje představy a svoji nějakou dominanci mužskou. A ona, když chce být takhle prostě vyzývavá a takhle se oblíkat a takhle to, tak to je její prostě právo. A já jsem to jako uznal, dá se říct, jo. To mě právě došlo, že teda dobře, super, nejsem feminista, aspoň nemusím zase být v nějaký škatulce, jsem rád. Ale furt mě tam něco nesedí a já vím, co mě tam nesedí, jo. Protože prostě to, tak už musím napít. Ale to, že se ty ženský takhle chovají, tak já mám pocit, že to je, že se třeba tak ani chovat jakoby nechtějí, že k tomu nějakým způsobem tlačí ta společnost, to je ta MeToo společnost, kterou teďka se ta kampaň MeToo tak jako rozkryla.
taková, já nevím, já jsem si tady nazval, napsal pornokultura. Jo, prostě, že ty ženský jsou asi nějak odmala, nějak, já nevím, nějakým způsobem tlačený, nebo vidějí to kolem sebe, že se musí takhle právě nějak strojit a takhle vyzývavě se chovat. Že to jakoby ty ženský dělají, protože to vidí, že to dělá spousta dalších ženských a ve filmech a já nevím, co modelky nebo někde v časopisech, nevím, nejsem ženská, nesleduju to, nebo jsem tak vychovávaný, jo. Ale mám pocit, že to je všude vidět takhle a jsou to tyhle ty ideály, jo, já nevím, tuningáři mají ty svoje vyprsený ženský a tak. Tak dobře, ať to ty ženský teda dělají, že to chtějí dělat, ale já mám pocit, že tam dotlačilo toho ta kultura, nebo ta civilizace, stejně jako chlapi dotlačila. Ta kultura k tomu, že prostě mají sexistické poznámky a že prostě nějakým způsobem využívají, zneužívají ty ženský. Jo, i na těch, i jak bylo to mýtu a tak, jo, že jsme prostě takhle úplně pošahaný celý. Že ženský se mají chovat takhle vyzývavě a chlapi je mají takhle jako zneužívat. Že to prostě, nepřijde mi to jakoby správný přístup. Jo. Mně se líbí takový víc ten jakoby uměřenější, decentnější a takový jako tajemnější nebo něco takovýho. No, prostě jsem nějaký romantik nebo já nevím co. Ale to se zase vrátím do minulosti. Tohle to jakoby učení těch ženských, aby byly takhle vyzývavý. Já jsem vždycky... já litoval, já používám slovo litoval, protože to je taky povýšený, ale prostě ženský, holky, který měli prostě vždycky velký prsa, tak jakoby mě jich nějakým způsobem bylo líto kvůli tomu, že prostě ty jejich velký prsa je prostě úplně definovaly na celý život. Nebo ty prsa. Obecně, když má ženská malý, tak to taky definuje. Jo. A já ty velký prsa nemám prostě rád. Protože to s tím se pojí i právě ta jiná psychika, těch ženských. A to bylo právě vidět už v té pubertě, když byly ty holky, spolužačky, které měly prostě velký prsa. Tak všichni ty kluci v tom jejich věku začali na ty prsa koukat, že? A ta holka od té doby vyrůstá s tím, že jí furt někdo civí na prsa a na kozy, když to takhle řekne. To už se toho nezbaví nikdy. A pak jsou zase vedle toho ty holky, co mají ty malý prsa. A ty vidí, jak všichni koukají na ty druhý holky a oni by chtěli taky, aby na ně koukali. A jsou zase zakomplexovaný, že mají malý prsa. Jo, takže to je zase tyhle... tohle nastavení, to mě prostě nějaký štve, že to takhle jakoby mají. Nebo je, nebo není to tak, nebo jsem zase nějaký analytik chytrej, antropolog, nebo co, nevím. Jo, ale prostě mám pocit, že to takhle je, že ty ženský s těma velkýma prsama, tak já to teď znám doteď, že ty holky, které mají velký prsa, tak prostě nosej ty výstřihy, že jo, ještě si tam dají tetování nebo něco a tak se jako prsej a tak, ale já to vnímám, že ty chlapi na ty prsa furt civěj, jo, anebo když jsou akce typu nahoře bez v hospodě, to mě úplně štve, tohle, jo, zažil jsem to dvakrát a prostě úplně jsem tam cítím tak nepříjemně, protože prostě to je úplně o tom, prostě pojďte mi civět na ty prsa prostě, a to mě vadí, jako takhle, když to je takhle prostě uchylně porno, prostě až moc, jako. A v tomhle ty ženský teda takhle žijou. Od dětství, od 13, kdy ještě prostě se to jejich osobnost se tolik neformuje. Tak mi pak teda řekněte, že to, když se pak chovají k dospělosti, že to je jejich volba. Dobře, je to jejich volba, ale která je prostě determinovaná tou kulturou naší a tou výchovou. A s tím se pojí i celá ta kampaň mýtů, no. Která prostě tohle nějak jakoby rozkryla. A to se mi líbil nějaký článek, já ho dám do popisku, když ho najdu. Který byl o tom, jak vlastně v té, že i teď, když se o tom mýtu bavíme, tak hlavní hlas, nebo velký hlas, který je slyšet, tak je hlas těch chlapů, který to nějakým způsobem komentují a nějak to třeba relativizují. Jo. A tenhle ten hlas je přijímaný jako je, jakoby, taková norma, který se může jakoby používat tenhle názor a nemusí se obhajovat. Ale pak jsou hlasy těch třeba obětí a těch ženských. A ty se vždycky dávají, jakoby, ty se musí ověřit a verifikovat, jestli jako jo, jestli to není nějaká vypočítavost a jako to se přesně stalo, jo, že těm ženským se primárně nevěří a oni to musí nějakým způsobem doložit. Ale ten pohled těch chlapů, že prostě, že to přeci je normální nebo normální a že ta ženská prostě, když si chtěla jakoby tu kariéru nějakou, tak prostě sama na to přistoupila a tak. Tohle relativizování, že jakoby je ten, ta norma, ta úroveň, v který se o tom mluví. Tak to mě docela zaujalo, že to vlastně tam docela cítím taky, no. A zažil jsem to i třeba v práci, už dostávám k závěru, kde taky se teď zase probíralo prostě o tom o mýtu a že ty ženský, že prostě, tak co ta holka mohla čekat, jako že když je pozvaná do hotelu někam na jednání o práci, že co, že tam budou asi vyplňovat nějaký dotazníky nebo něco takovýho, jo. Takže zase za to může ta ženská,
Jo, že byla tak blbá, že to nepochopila, že tam prostě bude muset jakoby dát tomu producentovi, aby získal nějakou roli. No a pak ty, no, a tyhle takovýhle poznámky nějakým způsobem, takový jako sexističtější, mě vlastně dráždí od té doby o to víc. Já nemám nic proti tomu, když se prostě nějak jakoby ženský hodnotí a samozřejmě, že to tam jakoby funguje, ale takhle explicitně se o tom bavit, jo, a hodnotit ty ženský jak někde dobytek někde na trhu, to mě prostě jakoby dráždí, no. A dávat anketu, která moderátorka má hezčí nohy a tak. Jo, nebo v práci jsme měli prostě, to jsem někde říkal, já nevím. V práci jsme měli na záchodě, teď už tam není, protože se prostě to přestěhovalo trošku a ty iniciátoři týhle akce jsou teď na jedným patře. Ale v práci na záchodě byl kalendář, někde nějaký Playboy, kde byly prostě samozřejmě na každý měsíc nějaká nahatá ženská. A na konci měsíce se dělalo Miss WC, že se jakoby hodnotilo, která z nich je jako nejlepší. Že? To mě vždycky jak sralo úplně od začátku, co jsem tam byl. Tak já jsem hlasoval demonstrativně, jsem vždycky vybral tu, která byla nejméně jako odhalená a byla taková nejdecentnější, že? A naštěstí to pak celý zmizelo, jo? A prostě tohle mě štve, jakoby, že tahle ta kultura, tohle, jak to takhle prostě je prostě vyhrocený. Trošku míň bych byl a byl bych spokojený. Tak, teď jsem ještě řešil jednu věc, ale to jsem vystřihl nakonec. Takže to ukončíme. Uf, to jo, to se mi ani nebude chtít stříhat, no tak to prostě nechám celku. A asi to vydám. Není to nic tak zábavného. To by mě zajímalo vaše názor teda na to, na komentáře, jestli jsem jako nějaký divnej a vaše psychologické rozpory by mě taky zajímaly, jakoby z čeho to plyne, jako jestli jsem v dětství zažil něco, nebo já nevím. Samozřejmě vztah ženskám učou i rodiče. Jo, a moje máma byla, nebo je taková prostě jakoby samostatná, jo, taková jakoby tvrdohlavá, no tvrdohlavá, prostě taková osobnost, jakoby která se jde za svým, jo. Tak možná jakoby od ní to mám, ale tak samozřejmě pak i další ženský v mém životě, no, to nějak definovali, nevím. Napište, dejte like, pokud se vám to líbilo, tenhle můj rozbor. Řešil jsem to skoro celou cestu, ty vláš do Liberce, už tam skoro jsem. Pustý. A uvidím, co bude nějaký další video. Fakt nevím, teď je jaký zvláštní období, no. Tak se mějte a uvidíme se u toho dalšího videa, který nevím, jaký bude. Tak, čau.